Co? Máme na hodně. Já jsem to říkal. Jízda na hradní soupravou. Ten mobil je tak chytrý, na to chytrý, že tu mi vyhledá nejbližší spol. Interpointers, tam se tu něco pokazilo. Asi jo. Máme tu hodinu čas. Jak to víš, že máme zpoždění? Musíme se kouknout na cedule. Dokud vlak nezastaví. Odjezd.
Ale tady jsou...